Jakže se jmenuje? Hruška. Láďa Hruška. Kde jsi to čet, prosím tě? Na netu. Ta stránka se jmenuje Kulinářský masakry. Divný. To zní jak z Bondovky. Bývalej potravinový inspektor. To přece neexistuje. V Česku existuje. To je blbost. Lidi bonzují, kde mají co znělýho, a on pak chodí s kamerou a vyhazuje to z regálu na zem. Jo. Stala se z něj velká celebrita, všechny seniorky ho milujou, ale on se s tím nespokojí. Dotáhne to ještě dál, naučí ty babče a vůbec celý český národ, jak si uvařit jídlo za 50 centů. Cokoliv tě napadne. A nakonec to hodí do knížky a prodá toho víc než Bible. A jeho největší konkurent je týpek, co půjčoval lyže, Jirka Babica. Že privaří samý dobroty. Tak teď už kecáš. Jedinej frajer na světě, co ti s chleba a másla udělá řízek s hranolkama i s oblohou. Ha, tak to by nezvládl ani Copperfield. A to jenom špička ledovce, Vincente. V televizi tam vaří kdokoliv, kdo udrží vařečku. A co ten Láďa? Ten má jinej majstrštyk. Jsem napnutej. Kuřecí kůžičky. Kůžičky? To se jí? Hmm. To člověk nesežere. Pizza z pomazánkovýho másla, smažák z hrnku, bramboráky bez brambor, salát z kůžiček, řízky z černýho bezu, smažená tlačenka, rajčatový džem, kuřecí bábovka. Všechno za 50 centů a na vlastní nebezpečí. Tak to je strašný.